mě teda zajímalo, co tam z toho teče, vole. Tlumiče, vole. Jsem na to poznáme, vole. Když nezabrzdím, tak to byly brzdy, vole. Tak jestli teče brzdovka, vole. Neteče, vole. Kde tady mám? No tak já mám brzdu napsanou až do 4. zatáčky. Takže 4 zatáčky jsme stojili. A to je 3, 4, to je dlouhá píče, tam to někam šoupnem. Jo, no tak to je v pohodě. Tak mám ty brzdy číst vůbec? Nevím. Já ti řeknu, jestli to brzdí nebo ne, vole. Podle toho se rozhodnu. Jo. Když to přestane brzdit, tak to nečtě, vole. To je zbytečný, vole. Akorát mi vždycky řekni průser, vole. Takže to je levá 1, pravá 1, dlouhá 150, levá 3, 4, průser do pravý 4, vole. Jo, tak se to dá taky říct. Ty vole, já tady ten průser na té stránce mám ještě asi tak 19krát, vole. Se na ty brzdy vyser, ty vole. Ale mám tady krásnou pasáž. Průser, bordel, nekatuj díra, průser, stromy, vole. Ach jo. Takže asi nebudou brzdy, asi vytekly tlumiče, no tak trochu, vole, povolíme, no, aby nás... No a teďka můžeme teda dát ten nový hit, vole, RG Racingu, vole. Už to není, vole, hoří nám letadlo, vole, ale tečou nám tlumiče, vole. Tečou nám tlumiče. Šalalalala. Hej! Díky. Co je, tady jim to nějak odešlo celý, ne? Tady jim odešel i semafor. Na start, ty píčo, no to si dělají kozy, vole. Co? Jedem tamhle na to. A co, vole, tam nevidím. Já tam vidím. Ty vole, no to je business, píče, tamhle jim hodiny, vole, běžejí dopředu, ty vole. To je jak ekonomika státu hajzlu, vole. Hele, 15. Čistě, že nám to nemávají ruskou lajkou, ty. No, pojedeš na praporek, jo? Děkuji. Jak ho vystřelí nahoru, No, tak nazdar babi. Kolik? 5? 2, 1, jedem. 50 levá 1, váže pravá 1 dlouhá, levá 1, váže pravá 1 dlouhá, 150, levá 3, 4, váže brzda pravá 4, levá 3, 4 dlouhá, váže brzda pravá 4, levá 3, 4 dlouhá, váže brzda pravá 4, brzda pravá 4 nebo průser pravá 4. No, to máš jedna, pič. 50 levá 2, Zřejmě, ty vole. váže pravá 2, do brzda levá 3 bordel. Pravá 2, do brzda levá 3 bordel. 200, brzda levá 2 stromy. 200, brzda levá 2 stromy. Skáči jak svině. No, tak vyklidni, levá 2 stromy, ať nám to někde neodskočí, vole. Za horizontem 100, brzda retardér zprava. Tady je brzda retardér zprava. Levá budem. Jak chceš. Dopraví 4, brzdí dopraví 4. To je mokro, píče. Aj, 50, brzda pravá 3, brzdí dopraví 3. Zadní kope, jo. Teďka do levý 5, pozor na ní, do pravý 5. No, jsou to tlumiče, nemáme je. No, tak váže levá 3, 100, brzda pravá 3, horizont, brzda dopraví 4, brzda dopraví 4, tady bacha, 50 levá 4, bordel, váže pravá 5, mokro je tady, pravá 5 dlouhá, 50 levá 4, bordel, Už to hrabe. 50 levá 3, vyklidni. Váže pravá 2, kope moc do levý 2 na most. Kope moc do levý 2 na most, bacha. 100 levá 1, brzdi do levý 8. Levá 1, brzdi do levý 8. Na brzdi si tam pěkně odřáď, tak. No ty seš šikulka. Pravá 8. Do levý 7. Do pravý 7. Do levý 4. Do pravý 2. Full 50, pravá 1. Váže levá 1. Tady váže levá 1. 150.
150, levá 2, brzda, váže pravá 3. Levá 2, brzda, váže pravá 3. Brzda, pravá 3. Do brzda, levá 3. Bacha tady, brzda, levá 3, bacha. 300. Brzdi před horizontem vlevo. Brzdi před horizontem vlevo, do pravý 4 stromy. Před horizontem brzdi, hele, teče voda, do pravý 4. Je to na vodě tady, neblbni. 50. Brzda pravá 2. Pravá 2. 50. Brzda levá 7, tedy vole, tady máme napsaných těch 50 úplně nesmyslně, no. 50 levá 6. Dlouhá bordel. 100. Pravá 3 svodidla rozbitý. Pravá 3 svodidla rozbitý, je to mokrý, Romčo. 80, pravá 2. Pičo! 80, pravá 2, kope moc, je tam hrb. Hele, vyklidni, vole, fakt to nedrží. 100, brzda levá 4 do lesa, tady je levá 4 do lesa. 50, pravá 1, bordel rozbitý. 100, brzda, pravá 6, dlouhá. Brzda, pravá 6, dlouhá. 100, brzda do levý 3, kopne most na kostkách. Brzda do levý 3, kopne most na kostkách. To je ta vymrdená, nebude držet vůbec na té vodě, jo. 50, pravá 1. 50, pravá 1. Horizont most, kope kostky. Hele, tady kope kost mostky. No, kecám, váže pravá 1. 50 pravá 1, klídečku. 50 pravá 1, klídečku. Leva. Pičo, tam ten patník. Jo, pičo, tam byl cíl, tak co mám dělat? Jo, dobrý, vole, vyklidni. Ale jsou to tlumiče, Ale to dal. Ne, pičo, já lítáme kráva, vole. No. Piči, vole, 2 RZ před cílem, do prdele nemohlo to vydržet, vole. Nemohlo. No, díky, trenére. Klasika. Dobrý den. Číplo ti to, máchale. Jsem se.